Česku se s diagnózou roztroušená skleróza potýká asi 17 000 lidí. V minulosti se jakýkoliv pohyb pacientům zakazoval. Dnes už ale lékaři ví, že pravidelné cvičení je naopak nezbytné. Před 20-30 lety se říkalo šetřit se, neunavit se, ležet, oprašovat ty nemocný, protože oni chudáci stejně skončili na invalidním vozíku. Dneska je ten názor samozřejmě jiný a ten pohybová aktivita, bez té by ani my jsme neměli zbraně, jak s touto nemocí bojovat. Heleně Nekvindové řekli lékaři, že trpí touto vážnou nemocí před 35 lety. I ona si tehdy myslela, že nemá žádnou šanci s roztroušenou sklerózou bojovat. V podstatě všechno zakazovali, cvičení, pobyt na sluníčku, k moři zakazovali, děti zakazovali, všechno. Pacienti s roztroušenou sklerózou můžou jistě žít aktivním a de facto plnohodnotným životem. Žije se s ní těžce, ale musíte to nějak zkousnout, musíte to přejít, prostě jako smířit se po čase s tím, že tu nemoc máte, že je nevylečitelná. I když roztroušená skleróza je na celý život, dá se s ní bojovat. Kromě moderních léků tu hraje obrovskou roli právě pravidelné cvičení. V roce 2012 vznikl proto nápad uspořádat osvětovou akci. 24-hodinový maraton, jehož cílem je motivovat lidi bojující s touto nemocí k pohybu. Ten nápad přišel od samotných pacientů, kteří si vlastně uvědomují, že dobrá fyzická kondice je pro ty pacienty strašně důležitá, protože čím je lepší fyzická kondice, tím lépe se ti pacienti vlastně dostávají z té ataky toho onemocnění. 24-hodinového maratonu s roztroušenou sklerózou v Českých Budějovicích se zúčastnila i Kateřina Lejsková. Kamarádka ji má už někdy od 24 let a dala mi o tom vědět, tak jsem přijela jednak, abych ji viděla, jednak, abych nějak se podpořila. Zacvičit si přišlo celkem 75 lidí a na dobrovolném vstupném se vybralo přes 4,5 tisíce korun, za které Unie Roskana koupí rehabilitační pomůcky. Petra Taudiová, Jihočeská televize.